Maty, prosím tě, já se ti omlouvám, že jsem nemohl přijít na tvoje nárosky, protože já jsem minulý týden musel jet na závody do Afriky, víš? My jsme jeli velkým závodním autem do Francie, tam jsme najeli na loď a pluli jsme 2 dny do Afriky a teď tady závodíme, víš? Máme takovýhle hezký velký auto, kde máme velkou navigaci tady uprostřed, aby jsme věděli, kam máme jet, a jedeme teďka 14 dnů. Každý den pojedeme hodně velký dálky a doufáme, že vyhrajeme, víš? Takže tě pozdravuju, užij si nárosky, přeju ti hodně štěstí a zdraví. A zdraví tě Bastard s kamarádem z Afriky. Ahoj, z Dakaru. Ahoj. Čau.